Zdravím fanoušky MRG. Bohužel nemám dobrou zprávu. Musel jsem závod předčasně ukončit z důvodu technické závady motoru. Respektive úplně přesně nedokážu ještě popsat závadu. Nicméně den probíhal už od rána. Jsme chystali motor na poslední chvíli. Vyjelo se, podařilo se to. Na startu super. První část perfektní, dařilo se. Podařilo se mi předjet i spousty motorek čtyřkolovek, dokonce v jednu chvíli jsem byl i na čele, což už na waypointech nešlo vidět. Nicméně před Dunami 10 km přestal jet motor a musel jsem to před Dunami vzdát. Po hodinových zkouškách, testech jsem to vzdal. Tak včerejší etapa se mě moc líbila, z začátku to bylo takový zamotaný, dostal jsem se docela do tempa a předal jsem 3 jezdce. Tak mě to bavilo, jenže pak jsme se dostali do řečiště a ta navigace tam byla dost náročná a jel se tam dost na azimut a bloudil jsem, což mě stálo nějaký minutky a trošku jsem se posunul dozadu, ale není nic ztracenýho, teprve máme půlku za sebou a další půlka nás čeká, myslím si, že to bude náročný a zítra máme den odpočinku, takže budu odpočívat.